Na vítání Vánoc a zároveň loučení s letošní sezónou nezapomněli ani na zámku Nový Hrad v Jimlíně na Lounsku. Stejně jako při jiných příležitostech v teplejších měsících, i adventní program byl bohatý a návštěvníci zde mohli strávit den plný zážitků. Právě probíhá divadelní vystoupení, je tu kejklířská společnost, skupina Inamoráta, Arcus Gothic Music a další vystoupení. Lidové zvyky a tradice, historická hudba, nezbytní čerti a mnoho dalšího přilákalo na jimlínský zámek opět stovky lidí. Celkově by za sezónu návštěvníků bylo jistě mnoho tisíc, vstupné se zde ale při tématických akcích a slavnostech platí pouze dobrovolné, takže přesný počet návštěvníků nově zprovozněného zámku je zatím pouze u klasických prohlídek se vstupným. Těch bylo 4,5 tisíce, což je oproti loňsku nárůst. V plném proudu je plánování akcí na příští rok, takže můžu divákům nebo návštěvníkům slíbit zajímavou výstavu opět v hlavní sezóně. Před prázdninami máme v plánu zajímavý program pro děti s divadlem a prohlídkou zámku a doufám, že budou následovat i další akce v režii Ústeckého kraje. V Jimlíně mysleli o víkendu také na opuštěná zvířata. Místní útulek zde každým rokem pořádá Vánoční den otevřených dveří. Probíhá sbírka na pejsky, na kočičky a na veškerý zvířata, který tu máme. Zároveň je den otevřených dveří, to znamená, že můžete venčit pejsky, můžete se s nima projít venku, seznámit se. Dneska už odešly 4 psy a 2 kočky, takže zároveň s tím vybíráním těch příspěvků od dobrovolníků je i venčení a odběr pejsků. Jimlínský psí útulek představí brzy také skutečnou raritu. Bude jí psí hřbitov, se kterým vás seznámíme v samostatné reportáži.